No, jak jsem předpověděl, jak jsem trošku uvažoval dneska, bude to rychlé, takže už se mi přihlásil jak Vítek, tak šéfredaktor Aeronetu, pan vedoucí kolotoče, pan Vajka, takže tento pořad pochopitelně savortuje studio Midgard, Petr Václav vás všechny zdraví a přeji vám dobrý poslech, protože právě teď předávám slovo Vítkovi a jeho hostovi, takže mějte krásný poslech, my se buď uslyšíme u písničky, nebo potom až na konci u telefonátu. Vítku, tak se do toho dejte. Ahoj Petře, ahoj, zdravím tě, zdravím všechny naše přátelé, kamarády, posluchače, svobodného vysílače a studia Tapin Radio Studia Midgard i čtenáře Aeronetu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju krásný páteční večer, předvánoční, předposlední adventní nedělí. Doufejme, že jste si na nás udělali čas, protože my jsme už několikrát avizovali, že tento pořad bude trošku výjimečný, bude speciální, protože se budeme bavit nejenom o nástupu české vlády, která právě teď nastupuje a bude nám takzvaně vládnout, ale budeme samozřejmě se bavit třeba i o Ukrajině, ale hlavně budeme se bavit o tom, jakým způsobem se zařídit v případě, kdy tito fašisté, kteří vládnou v rámci totalitního řízení, krizového řízení, zavedou povinnou vakcinaci. Jakým způsobem se poučit tomu bránit, jaké máme možnosti k dispozici a tak dále a tak dále. To všechno budeme probírat zhruba do 9. hodiny a potom v případě, kdy budete klást nějaké doplňující otázky, budete mít prostor, šanci a možnost po 9. hodině, až si zahrajeme. My samozřejmě si dáme pauzu a uslyšíte samozřejmě také i šestifázové schéma od Michaela Eadna, které vyslal. My zrovna teď se nacházíme zhruba v páté fázi v rámci covidového řízení, krizového řízení, covidové agendy. Těch poslední čtyři fáze my si můžeme společně postupně projít, což také projdeme v pauze, kdybychom měli hrát písničku, ale já to překlenu právě tímto šestifázovým schématem. A čtyři fáze si můžeme postupně projít, zrekapitulovat si a vlastně uvědomit si, čím jsme vlastně prošli dodnes. A teď se nacházíme zhruba od, on to kategorizuje od října 2021 do března 2022. To pátá fáze a šestá fáze dematerializace peněz, respektive odhmotnění peněz, tak to bude šestá fáze od března 2022 do října 2022. Uvidíme, jestli to vyjde nebo ne, jakým způsobem bude dál pokračovat covidová krize, covidové řízení, krizové řízení. Nicméně, já už nejprve přivítám pana VK, šéfredaktora Aeronetu.cz. VK, ahoj, vítej, hezký večer. Ahoj, ahoj Petře, já vás zdravím, zdravím všechny naše posluchače, naše čtenáře. Je to dneska poslední vysílání tento rok, takže dopředu už vysílám prostě to přání, že jo, těch veselých Vánoc, toho bohatého Ježíška, aby nepřinesl žádné macaté, ušaté chucpe, aby tam byly jenom pěkné věci, prostě, aby v tom novém roce jste se prostě měli co nejlíp, aby prostě se na vás nesypaly prostě špatné hrozivé zprávy, které stejně teda budou se sypat, ale aby jich bylo co nejméně, protože hlavně to, co je důležité, je, aby prostě lidé měli nějakou naději, aby mohli pokračovat. To znamená, aby rodina zůstala v celku, abyste neměli problémy, které v podstatě mají někde v jiných zemích, v Austrálii, kde prostě zažívají rozdělení rodin v rámci tedy nacifikačních procesů řízení, které možná ještě probereme dneska i poslední článek je o tom na Aeronetu. Takže jenom v podstatě jakoby to nejlepší, co si můžete tedy jako přát, hlavně hodně zdraví. No a samozřejmě v rámci nastávající inflace a hyperinflace od druhého kvartálu příštího roku především také tu finanční bezpečnost, která bude velice důležitá v rámci tedy přechodu ekonomiky od ekonomiky výdělečné a profitové k ekonomice subvenční, což je tedy ten význam té dematerializace ekonomiky, dematerializace peněz jakožto přechodu od hotovosti k bezhotovostní společnosti, o které hovořil Michael Eadn, bývalý viceprezident Pfizeru. Takže to jenom na ten úvod, na ten začátek, no a já ti předám slovo, Vítku, ty to uvedeš a pustíme se do prvního přesahového tématu, na kterém jsme se už před několika týdny dohodli.
Tak já jenom vyjadřím naději, VK, jak se začal hovořit o tom, že doufám, že nedostaneme velké macaté ušaté chucpe, tak že spousta lidí bude pořád slavit ty naše české tradiční Vánoce, nikoli zapalovat Chanuku, jako to udělal Lipo s tou Pekarovou, tuším, že se jmenovala. Tak doufejme, že to je jenom ojedinělý případ, že opravdu budeme slavit ty Vánoce. Ale já bych tady přešel k tomu prvnímu tématu, na kterém jsme se dohodli, na které určitě mnoho z nás, mnoho lidí čeká. Máme několik možností, jakým způsobem se zařídit, pokud vláda opravdu nebude plnit to, co avizoval třeba Vlastimil Válek, ministr zdravotnictví, že zruší povinnou vakcinaci a že vláda půjde a bude kráčet rakouským modelem a zavede opravdu povinnou vakcinaci. V rámci těchto schémat povinné vakcinace tady máme několik způsobů, několik možností, jakým způsobem se tomu vyhnout. I když ty možnosti jsou krajní, některé nejsou příliš milé, na některé nedosáhneme ze svého potenciálu, co si můžeme a nemůžeme dovolit. Každý má to spektrum, to portfolio jiné, někdo má nějaké jiné známé a tak dále. Nebudeme tady samozřejmě navádět nějaké ilegální protizákonné činnosti, ale prostě teď to ještě zavedené není. To znamená, že určitá retroaktivita, kterou by vláda mohla zavést v případě nějakých informací, nemůže snad doufejme projít. Ale jaké možnosti tady VK máme v případě, kdy vláda se uchýlí k tomu nejzákeřnějšímu, nejpodlejšímu schématu zavedení povinné vakcinace nejenom pro věkovou kategorii 50+, a i to je brutální, ale pokud to rozšíří nejenom i v rámci té věkové kategorie, nejenom i v rámci profesí, ať se jedná o zdravotníky, ať se jedná o pracovníky v sociální péči a tak dále, ale rozšíří to postupně i na všechny hasiče, jsme třeba zapomněli, tam mám takový pocit, že i v rámci odboru hasičů, tak příliš se tomu půjči tomu nevymezují, takže i hrozí u hasičů, což spousta hasičů odejde, protože se nechtějí nechat opíchat. Tak pokud se to rozšíří opravdu celoplošně na veškerou populaci v příštím roce, pokud opravdu vláda se podvolí tomu celosvětovému, té celosvětové agendě, brutálního, fašizujícího krizového řízení v rámci covidové agendy, jakým způsobem nebo jaké možnosti máme jako občané? No, tak v podstatě se jedná jenom o tři možné skupiny řešení. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.